Nejlepší muži v disciplíně 100 volný způsob. Na dráze 1 v prvního skladě poplave Roman Machytka, SC Pavecký areál Pardubice. Na dvojice domácí borec Roman Procházka, juniorský reprezentant KPI z Ostrava. Na dráze 3 Dominik Polcár, Slaviové Štrzeň. Na dráze 4 Matěj Vobořil, Kometa Brno. Vynikající sprinter na 5 Jakub Renc, Bohemian z Praha. Na 6 popale Pavel Úředník, Ústecká akademie paleckých sportů. Na 7 František Štenberg, Slavia Chomutov. A na 8 Josef Kratochvíl, palecký klub Nový Jičín. Minulý týden na multiutkání starších juniorů v rakouském Grazu se velice dařilo Romanu Procházkovi z domácího KPS Ostrava, který na prvním úseku štape 4x solovní způsob zapadal čas 51.84, ale teď uvidíme, jak se mu bude dařit v tomto souboji s nejlepšími českými závodníky v disciplíně 100 metrů prsa, jakými jsou Matěj Vobořil. A zdá se, že Matěj Vobořil je v čele, ale tvrdě na něj útočí právě Roman Procházka. A z mého pohledu se zdá, že vítězem této rozpravy bude Roman Procházka v čase 52.76. 52.76, Matěj Vobořil 53.01 a 53.76, Dominik Polcár, vynikající první rozplavba. A pojďme na rozplavbu s pořadovým číslem 2. Tam bude na dráze 1 startovat Daniel Toman, SC Plavecký areál Pardubice. Na dvojce Lukáš Machán, klub plaveckých sportů Ostrava. Na dráze 3 Martin Šimáček, zkušený sprinter ze Slavie V Štrzeň. Na dráze 4 ještě více zkušenější Josef Moser, Kometa Brno, český reprezentant. Na dráze 5 popale Petr Novák, Bohemian z Praha. Na 6 se bude startovat Pavel Sobotka, Ústecká akademie paleckých sportů. Na 7 zkušený Tomáš Franta, Slavie Chomutov. A na 8 Petr Jaroň, plavecký klub Nový Jičín. Roman Procházka v té první rozpadě zapadla čas 52.76. Semifinále se mu dařilo o trošičku lépe, tam zapadla 52.72, ale vítězem moravské části to Josef Moser za 52.25 a ten souboj mezi Josefem Moserem a Petrem Novákem je hodně napjatý a zdá se, že Josef Moser vítězí a vítězí v čase 51.40. 51.40 Petr Novák, 52.03 Martin Šimáček, 52.38. Tři borci rychlejší než vítěz předcházející první rozklapy.